25 Minecraft věcí, které vypadají nemožně, ale nejsou. Minecraft je skvělá hra, ale to neznamená, že se v ní neobjeví věci, co absolutně nedávají smysl. Takže dneska se podíváme na ty nejdivnější věci, co jdou ve hře dělat. Ještě než začneme, nezapomeňte dát odběr a zvoneček. Věc číslo 1. Minecraft je hra, kam kruhy prostě nepatří. Když ho ale nějaký chvíli najít, tak zjistíme, že stín moba vypadá jako kruh. Nicméně, kdybychom chtěli opravdový kruh, museli bychom použít command bloky. Pomocí správných command bloků a armor standů jsme schopni vytvořit téměř dokonalý kruh bez jakýchkoliv módů. Jak můžete vidět, vypadá to opravdu šíleně. Každopádně by asi taky stalo za zmínku, že to může způsobovat poměrně dost lagu. Věc číslo 2. Minecraft je doslova hra bez hranic. Ale jsou tu přece nějaká pravidla, která bychom měli dodržovat. Takže když uděláme něco takového, tak to prostě vypadá divně. Vážně, vždyť i knížka z recepty po nás chce, abychom craftili věci uprostřed crafting table. Tak je možné vykraftit flint and steel takhle. A kdyby se mě někdo ptal, vypadá to spíš jako steel and flint. I přesto, že to funguje, je to strašně divný. Věc číslo 3. Portál v inventáři. Minecraft Bedrock edice je známá pro své bugy. Nějaké jsou prostě hrozné a jiné jsou poměrně cool. Tahle věc patří spíš do té druhé kategorie. Díky téhle restonové srandě, perfektnímu načasování a trochu trpělivosti jsme schopni získat plně funkční blok nether portálu. Každopádně jako u věci číslo 1 by se taky stalo za zmínku, že to může způsobovat poměrně dost lagu. Věc číslo 4. Fyzika v Minecraftu nedává opravdu žádný smysl. Ale to furt nedělá tuhle věc obvyklou. Jak můžete vidět, vyvalit na Minecraftu je možné dát lávu nad vodu. Bez toho, aniž by se cokoliv stalo. Jak je to možné? Není v tom žádná speciální záhada. Za všechno může cedulka. Stačí jednoduše položit vodu, no i dát cedulku a na to lávu. Takže pokud chcete smrtící akvárium pro vaše rybičky, myslím, že teď už je to možné. Věc číslo 5. Všichni známe TNT. Je to velmi dobrý přítel creepera. Každopádně TNT je reaktivní blok, což ale nedává úplně vždy smysl. Všichni víme, že se zapaluje pomocí flint and steelu. Divné ale je, že není schopné chytnout od bloku v okolí. Například, když zapálíme blok vedle, nebo když vedle TNT dáme campfire. Campfire pálí dostatečně na to, aby dával damage, když na něm hráč stojí, ale ne dost, aby zapalil TNT. Asi bychom za to měli být rádi, protože můžeme TNT použít jako dekorativní blok a nemusíme se bát, že nám u toho vybouchne barák. Věc číslo 6. Mojang řekl o hodně věcech, že do Minecraftu nebudou bohužel přidány. Asi nejzajímavější z nich je vertikální slab. Není třeba ale zoufat. Minecraft je totiž možné si za pomocí vody a TNT vyrobit svůj vlastní. To samé funguje i se sklem nebo fencem. Takže i přesto, že Mojang řekl ne, je tu stále tato možnost. Věc číslo 7. V Minecraftu, jak všichni víme, jsou itemy, které se nedají stakovat, jako například nástroje, poušny nebo knihy s enchantem. Jsou tu mody, které to sice dokáží. Ale co kdybych vám řekl, že je to v normálním Minecraftu možné? Nedělám si srandu, pomocí grindstoneu můžeme stakovat knihy s červeným enchantem, jako je například Curse of Vanishing. S jinými to bohužel nejde. Ptáte se, je to k čemu? Odpověď zní ne, ale hodí se to vědět. Věc číslo 8. Když jsme u těch věcí, co by měli zakázat, tak bych rád podotknul, že všichni máme alespoň jednoho člověka, který zadělává díry po creeperově výbuchu něčím jiným než je hlína, anebo je nevyplňuje. Takže tam spawní další creepři. Věc číslo 9. V Minecraftu lze dát dva slaby různého typu na sebe. Stačí k tomu použít piston a Minecraft border, který se nachází 30 milionů bloků od spawnu. Tohle většina lidí zná, ale málo kdo už ví, že pokud odstraníme vrchní slab, ten spodní se stane nezničitelný. Slab se jednoduše bugne a nedá se zničit. Ani pokud k němu připojíme slab stejného typu. Dají se přes něj ale ničit a pokládat bloky. Ale hlavně hitovat. Je to tedy dobrý způsob, jak vystrašit svého kamaráda. Slab se nakonec přece jen zničit dá pomocí TNT. Takže se nemusíte bát, že vám tam zůstane navždy. Věc číslo 10. Kdo hraje Minecraft už nějakou dobu, tak se určitě pamatuje, že projet na loďce bažinou bez toho, aby se vám nerozbila, bylo v podstatě nemožné. V novějších verzích už tomu tak ale není. Každopádně, když postavíme něco takového, můžeme si zapomínat na staré dobré časy, kdy se loďka ještě rozbíjela. Věc číslo 11. Jak možná víte, tak Enderman se opravdu hodně stydí před kamerou. Když se na něj podíváte, bude vás chtít zabít. Každopádně je tu věc, o které nikdo neví. Stačí totiž Endermanovi ukázat, že se ho nebojíte. A podívat se mu přímo do očí. Enderman se zastaví a přestane útočit. Stane se z toho takový souboj pohledů. Následně se Enderman vzdá a teleportuje se pryč. Takže takhle jednoduché je se zbavit Endermana bez jakéhokoliv vybavení. Věc číslo 12. Bedrock je známý jako jediný nezničitelný blok, ale ve verzi 1.17 je jedna věc ještě silnější než Bedrock. Totiž ve verzi 1.17 byl do hry přidán kyblík se sněhem. Když tedy naplníme kaldron sněhem a klikneme na ním pravým tlačítkem, sníh zničí cokoliv, co je nad ním. A když říkám cokoliv, co je nad ním, myslím to vážně. Ať je to Bedrock, portál nebo cokoliv. Sníh to prostě zničí. Tohle bych řekl, že je asi nejjednodušší cesta, jak Bedrock zničit. Věc číslo 13. Diagonální neboli šikmý dům je další věc v Minecraftu, která je prostě špatně. Nikdo prostě nechce bydlet v šikmém domě. A hlavně ne v Minecraftu. Nestavte si šikmé domy, vypadá to hrozně a ještě to není ani praktické. Věc číslo 14. Do verze 1.17 přidali kromě kyblíku se sněm spoustu nových věcí, jako například i dripstone. Dripstone je blok, který vypadá jako takový rampouk vysící směrem dolů. Zajímavé na něm je, že po něm může stékat úplně cokoliv. A dá se použít jako nekonečný zdroj lávy. Pokud u dripstone zničíme blok, na kterém visí, tak spadne. A na rozdíl
od písku Driftstone padá jako neucelená entita. To znamená, že pokud to zasáhne výbuch během pádu, tak se rozdělí na části, které padají samostatně. Věc číslo 15. Vidění přes lávu. Právě toho není opravdu moc vidět. A i když vám Fire Resistance Potion trochu pomůže, celé to není ideální. Chain Block je ale řešení. V Bedrock verzích jsme schopni pomocí tohoto bloku vidět přes lávu naprosto krásně. Takže až příště budete dát diamanty v lávě, použijte Chain Block. Věc číslo 16. Jak všichni víme, Edron dělá všechno proto, aby ho nikdo netrefil šípem. Normálně to znamená, že se teleportuje. Každopádně, když vytvoříme svět, kde je jenom voda, tak můžeme vidět ještě něco zvláštnějšího. Když zničíme blok, na kterém jsou šípy, tak můžeme vidět, že se Enderman nehýbe a šípy nad ním jen tak levitují. No poprvé tak úplně není. Enderman se totiž stále teleportuje, ale tak rychle, že to není ani vidět. Věc číslo 17. Řekněme si popravdě, Minecraft dráhy jsou poměrně zábavné. A i když to vím já i vy, nejsme jediný, kdo to ví. Minecraft jsme totiž schopni dát do Minecraftu jakéhokoliv moba. Jak můžete vidět, když jsou jejich hitboxy mimo hranice Minecraftu, tak je tam dokážeme nadspat. Co si budeme povídat? U některých to vypadá vážně divně. Takže až příště budete lovit ryby, tak si vzpomeňte, že je to možné i Minecraftem. Věc číslo 18. Zapalující Fire Aspect knížka. Všichni víme, že Fire Aspect je dobrý enchant. Můžeme díky němu například zapalovat moby a ze zvířat získávat obečené maso hned po jejich zabití. No v Minecraft Bedrock verzích to funguje trošku jinak. Díky knížce Fire Aspect jsme schopni zapalit v podstatě cokoliv, jako je TNT nebo třeba Campfire. Věc číslo 19. Tak schválně, řekněte mi, co vám na tomhle podu přijde divné. Nic moc, víte. Prostě normální Minecraftová krajina. Což je sice pravda, až na to, že je to pohled z místa stovky bloků daleko. Přijde mi to docela absurdní, ale pokud smícháte slowness, malé fou, spyglass a vaše zoomovací mody, můžete se dívat velice zblízka na opravdu vzdálené místa. Věc číslo 20. Stavění golema je jednoduchá záležitost. A jsem si jistý, že to už každý z nás zkoušel. Proto vám to, co právě vidíte, asi nedává moc smysl. Tak je ale hra nakódovaná. Pokud stavíte golema ve špatném pořadí, nespawne se. Věc číslo 21. Cauldron Potion. Jak už jsem říkal, tak Driftstone se dá využít k výrobě nekonečného zdroje lávy. Každopádně v Minecraft Bedrock edici je úplně na jiném levelu. A díky Driftstone se dá vytvořit Potion Farma na jakýkoliv Potion. Věc číslo 22. S novým updatem 1.17 se změnil i vypékání rud. Nově, když vytěžíte iron, tak vám nepadne ironová ruda, ale raw iron. Díky enchantu Fortune jsme tedy nově schopni dostat z jedné ironové rudy více než jeden iron ingot. Takže pokud máte nějaký starý Minecraft svět a máte česky plné nějakých rud, vytěžte je ještě jednou, ať zbytečně nepřijdete o ingot. Věc číslo 23. Odrážení flusance od lamy. Každý ví, že střela od Ghasta se dá odrazit. To, že ale trochu těžší, je odrazit plivnutí od lamy. V Bedrock verzi totiž lama plivne trošku jinak než v Java Minecraftu. Takže jsme schopni v podstatě jakoukoliv zbraní nebo dokonce i ruku odrazit její plivnutí. No a to bylo všechno pro tento video. Já moc děkuji, že jste dokoukali až sem. Budu moc rád za každý like a odběr, kdo tam ještě nemám. Já se vás budu těšit u dalšího videa. Zatím čus.